Takže, ahoj borci, zdravím. Ježmar, tentokrát jsem se to tady nějak špatně stavil. Tak, už to je lepší. Takže, jdeme do dalšího randomu. Exclusive case, 6 exclusive boxů. 8 karet na box. Rozlosování proběhlo před chvilkou, takže jen teďka počkám, než se přiřítí ostatní. Mezi tím začnu pomaličku řezat. Žádná výměna neproběhla, což mě mrzí, ale zatím ještě asi nebyly tak dobře vylosovány týmy, aby někomu stálo za to mít výměnu. Tak, tohle to jsou boxy z exclusive caseu. Koukne na plnění, zajímá nás především tohleto. Dva garantované uniky. Feel the leather, jeden. Minule jsme měli dva. A uvidíme. Já zase otevřu, jako vždycky. Tak jsem rád, že se to prostřídalo, že předtím, že každý má teďka jiný tým. Ale uvidíme, i ten nejslabší tým ten může mít nějakou pecinu. Takže já to zase všechno otevřu. Jeden se tady necháme takhle na ukázku. Tak, minule nám napadaly parádní věci. A napadaly nám parádní věci i v tom kombu. To si myslím, že premium case tentokrát parádně plněný. Ty jsou jako super. Dáte dohromady z toho base set, jsem zjistil, spousta karet navíc, spousta paralelek a blaster jak by smet. Tak, kupička a poslední boxík, šup. Tak. No, asi můžeme jít rovnou na to. Nebudem to zdržovat ti. Tak. Máme před sebou 6 exclusive caseů, teda exclusive boxů. A jdeme na to. Ještě zopakuju pozice. Krom toho, že tady máme Františka Čecha už. Sparta Petr, Ondra má Slávii, Šupa Homer má Plzeň, Michal Vacek Baník, Slovácko Fanda Sparty, Liberec Jeremy, Olomouc Petr, Bohemka Honza Štěhrál, Hradec Honza Hrabal, Jablonec Dalibor Boháč, Budíky Martin Vinč, Honza Štěhrál Pardubky, Šupa Homer i Boleslav, Tomáš Plížek Karvinou, Ondra Kajnar Zlín, a Milan Řebíček Tepláky. Takže František Čech, 25 Black. Pavel Živčák Black, ten nám minule padnul v 1-1. Amar Memič, Karvina. A pozor, Josip Didiba. Takže Ondra Kainer má 1/1 Didibu. Takže ačkoliv je tady boula, tak tohle to musí hned do slívy, než to dáme do topu. Tak, Jiří Boula, level 2, podpis, pozor, fantastic combo, Christian Friedek, Luka Kulenovič a je to 1/25, parádní limit a hned pod ním máme krásný podpis a jersey Jan Vodháněl, takže Olomouc a poslední karta je Tomáš Vlček, 1/130, Bright Future, takže tohleto hned všechno nasypu do top loaderu a do sleeve a samozřejmě i do topíku. Tak, já mám tady na druhé straně. No, to by napadlo v kombu, no. Ale já to teda dneska třídil a zas tak příjemný to nebylo teda. Takže
A jdem mi to tady hned ládovat. Takže odhánil a samozřejmě Didibu tady musíme dát, protože ty jedna jedničky jsou letošním překvápkem. Tak to dáme před ten boxík. A Fantastic Combo v podstatě taky. Takže tyhle ty karty hned z prvního boxu, z caseu, takovýhle parády. Tak. A jdeme na druhý boxík. Vojtěch Patrák, Pardubice, Honza Hanuš, Jablonec, Roman Květ, Plzeň, tohle byly limity 25, Jan Suchán, limit 35, Flash, Budějovice a parádní podpis Dana Fili. Tepláky, wow, Jakub Považanec, Elite Team, limit 25 pro Jablonec. Hoho! Takže Vašek Pilka, Václav Pilař, Hradec, čtvrtá část z pěti, respektive z šesti. Erb města, nemohl jsem se vymáčknout. Takže Honza Hrabal, parádní záležitost, a Štěpán Vachoušek, limit 130 za tepláky. No, takže hned Unique venku z druhého boxu a hned parádní. To by mě Lukáš ale na radost. Chvilku byl tady u mě krámě. Byl si, neuvěřitě tomu, byl si pro karty z breaku a pro boxy Davida Lafaty a samozřejmě byl tak unešenej z Davida Lafaty, že tam ty karty z breaku, pro který si přijel, nechal. Jo. Teď mi píše, když jsem mu psal, teď mi píše, že je doma. Takže tady stlumíme. Tak, já se vemu tady ten ze spoda, tam máme nějaký překvápko. Matěj Halešic, Filip Prepsl, Václav Sejk, to byly Blacky, Elite Team, Marek Havlík, limit 15 bez podpisu, Drosimi, level 1, limitu 110 pro Plzeň. Martin Doležal, včera si zahrál pár minut proti Baníku. Matěj Halešic, Game Jersey autograf, limit 25 a pod ním máme Lukáše Červa pro Liberec. Dneska už to mám namluvíno dost, takže se mi to trošku plete. Uvidíme, co bude s mistrem Červem v zimní přestávce. Takže Game Jersey tady dáme k Odvahánilovi. Tak. A pokračujeme. Tak, necháme si tady ty osťochy na konec. Takže 25, Black Limitky. Lamin Javo, Jakub Martinec a Ndiaye pro Zlín, Václav Drchal, Elite Team pro Jablonec, Petr Podhorecký, Hradec a máme tady legendu, klub Legend, Michal Špit a Michal Špit je pro Jablonec. Takže Jablonec, další krásná karta. Dáme do topu. A máme tady Honzu Matouška. 12.5. Game Jersey. A zatím máme cedidlu na Bright Future Limit. Každopádně tady Matouška si dáme do top loadru do 130. Takže tentokrát nebudeme mít dvě Field of Leather, jednu, a máme v posledních dvou balíčkách Field of Leather a Unique.
co bude první. Lukáš Budinský, Karviná, Rudolf Reiter, Zlín, Lukáš Provod, Slavie, Slavie zatím i Sparta málo karet, Veliko Birmančevič na Flash, limit 35, jdeme na podpisy, Matěj Chaluš, Liberec, David Hendrajch, Hradec Králové, Elite, Team, Autograf, wow, 10 z 15, Feel the Leather, Jindra Staněk, pro Plzeň, tak, Michal minule, ne, teď to je pro Šupa Homra, a Levakovič, klub Legend, no, je to zase úplně jinak, plněný exclusive case, kus helmy, no, včera mu přinesla štěstí, bohužel, helmeta, tak, no, ještě si dám Michal Špita, to píku, aby se neřeklo, že Jablonec tam má nějakou parádu. Jaj, tady mi to spadlo. Váj. Proč? Takže takhle. Hej. Tentokrát klub Legend opravdu v limitu 55 jenom, takže jestliže někdo měl problém pozbírat si Vlčka nebo Lafatu v limitu 99, tak tentokrát to bude opravdu problém. Série má menší náklad a přiznám se, že my už jsme skoro vyprodaný. Mohamed Yasser, Teplice, Filip Kubala, Baník, Michal Beran, Bohemka, to byly limity Black 25, Matěj Vidra, Flash v limitu 35, Jaroslav Svozil, Karviná, Zafiris, Christo Zafiris, Bright Future Auto a Ondrej Mihálik, Káčko ze Slovácka, takže parádní unik, tady ještě máme Davida Barteka, zase někdo jiný. Takže Ondrej Mihálik, 7 ze 7, pro Slovácko. Takže gratulace. No a protože aktuální exkluzivy mají jenom 6 balíčků, 6 boxíků, tak je to všechno. Já příště píšu Pick Your Team, jak jsem sliboval. A bude. Vypíšu ho asi dnes večer. Bude to pro předkupním právem pro group break číslo 3. A pak už se na ty předkupní právě prdnu, protože na to potom zapomínám. Ale ještě je tu jste, protože mě k tomhle tomu hlídáte. Tady jsem vám chtěl ještě ukázat krásnýho Zafirise. No. A máme to komplet. Takže jedna jedničku, Didiba, Michal Špit, Jindra Staněk, Feel the Leather, dvě krásné unique marky, Václav Pilař, Erb k města a Ondřej Mihálik, Káčko, tři krásné game jersey autografy, Halešic, Matoušek a Odháněl, Fantastic Combo, Christian Friedek, Kulenovič a spousta paralelek a podpisů. Tak jo, moc díky za pozornost a budu se těšit u dalšího videa a dneska asi vypíšu ten random, teda ten Pick Your Team, jo, a bude to jenom na exkluziv, ale možná udělám rovnou dva, protože tady v tom caseu třeba prostě fakt kromě toho Zafa chyběla úplně Sparta a Slavie, takže musíme tomu jít naproti tomu štěstíčku. Takže díky za pozornost a večer žavte. Takže čus, díky.